tak jsme v hlavním parku Krka. Začíná to nádherně, hned kousek od parkoviště, první vodopád. Kluci sledujou vodu. A dost rychle. Petr fotí jako já, filmuju vodopády. Krásná příroda. Máme korvatou co závidět. Pavel před Rákosem. Strom jak padnul, tak tam zůstal ležet a asi na věky. To je nádherný pohled na vodopády. A to je dokonečně. Kluci konzumují chorvatskou zmrzku. A zakotvili jsme tady na koupání. Přímo pod vodopádama. Petr se tam vyspává. Na přicházející turisty. Tady jsou naši dva potápěci. Podél pobřeží.